Kolik lidí podle tebe ví tu skutečnou pravdu? To znamená třeba v NASA, tak lidi asi ví, jak to je v skutečnosti podle tebe. Myslím si, že 98% lidí v NASA neví. Jakože to... Elon Musk ví? Elon Musk 100% ví, na milion procent. Viděl jsi ten Takže snímek, inženýři Elona Muska ví. To nevím, ale Elon Musk 100% ví. Viděl jsi, jak pouštěl tu Teslu do vesmíru, to video? No jasně, to byla nádhera. Přišlo ti to skutečný? Přišlo ti to skutečný? A jak tam přepil ten snímek jakoby do toho studia? To jestli mi to přišlo skutečný, nebo ne, neznamená vůbec nic. To. No jasně, ale reálně jako on ti tam, jeho jediný, co on nad to dokázal, když mu tam pustili, tak mu řekl, vidíte, jak to vypadá strašně falešně, no právě proto je to skutečný. Jo, tak to jakoby za mě tak jakože prostě on jako... Takže Elon Musk ví jako pravdu. Elon Musk myslím si, že ví. Okay. Inženýři, co staví pro něj rakety, ti ví tu pravdu? Hele, jakoby na rovinu dám příklad, jo. Když NASA jakoby konstruuje něco... Ne, počkej, odpověz mi. Já vím, ale abys měl jakoby ten plný obrázek. Ty si myslíš, že když NASA jakoby konstruuje tu raketu, že ty jední inženýři udělají celou tu raketu, že si zajme nějaký tým inženýrů a ty postaví celou tu raketu? Jakoby, nebo... No ne, tak je to týmová práce. No je to hlavně jako nějaký jako o velkých dodávkách. Jo. Prostě tam příklad, jakoby jedna firma bude dělat tenhle ten modul, jedna firma bude dělat tamhle to křídílko, jedna firma bude dělat tohleto, jo. Takže oni jakoby, reálně ty inženýři, jakoby, že když pak někdo říká, můj děda konstruoval satelity do vesmíru, tak jo, on může konstruovat prostě nějaký modul prostě do satelitu ve vesmíru a bude si myslet, že ten modul bude opravdu ve vesmíru a jediný, kdo se to nedozví, že ten modul skutečně neletěl do vesmíru, tak jsou až ta hrska lidí, kteří ten modul jakoby, opravdu měli vypouštět. Jo. To ve stejném principu to funguje tady. To nikdo nemusí vědět, jakoby, nebo ty můžeš žít celý život v tom, že buduješ prostě rakety pro NASA a v životě to jakoby, uvidíš ty videa stejně jako my, uvidíš vybuchovat Challengera, budeš si myslet, že tam prostě ty lidi zahynuli a všechno jakoby, to je pasivně konzumovat lež je hrozně jednoduchý, že jo. To jakoby, to děláme všichni, že jo. Jakoby, ten princip jakoby tohohle. Já ti rozumím, co chceš říct, ale stejně jsem přesvědčen, že obrovské množství těch inženýrů, co tam pracují, tak pracují s proměnnými, které jsou přímo závislé na tom, jestli je země plochá nebo kulatá. Určitě ne. Jako budou rakety ve vesmíru jakoby, a pracují naopak s principem nějakého místa, který... Pracují třeba s gravitací. Jako. Jak pracují s gravitací? Pracují s gravitací. A já jsem ti ale jakoby řekl, že gravitační jakoby zrychlení, který ty vnímáš, tak jakoby já jsem tě schopný vypočítat jako bez toho malého G. Jakoby to... Ty si myslíš, že elektrostatika, hustota a vztlak. Přece to mění úplně všechno. Ne, elektrostatika, jako v okamžiku, kdy elektrostatika, hustota a vztlak, tak perfektně vysvětlou všechny ty jevy, které ty vnímáš, když prostě si myslíš, že pustil bych tady tu skleničku na zem, tak ty to vnímáš, že to je gravitace. A já ti říkám, že ta sklenička má větší hustotu než její iminentní okolí a že tady je od nebes dolů je elektrostatická energie, která nás drží po fyzikální molekulární úrovni, když přejdeme úplně do těch tak nás drží dohromady, tak nás pohromadě drží elektřina. Drží nás pohromadě elektrostatika. Po fakt fyzikální molekulární úrovni, tak nás drží všechny tady fyzické věci pohromadě elektřina. Takže tady je prostě směr, síla je, tady od zhora dolů je elektrostatická energie, čím se vejš, tak je ta elektrostatická energie silnější. Jsou na to pokusy ve vákových komorách, kde pouštějí tu bowlingovou kouli s tím peříčkem, kdy padají stejně rychle, tak oni tam nemají žádný iminentní okolí. Iminentní okolí v ten moment byla ta hustota toho vzduchu, která by jim dělala ten odpor. To tam není, ty předměty padají stejně rychle. A pak dělají pokusy, že v té stejné komoře za různých jakoby ovzduší, když je bouřka, tak během té bouřky je zvedlá ta elektrostatika v tom vzduchu. Jo? A ten samý předmět padá buď rychleji nebo pomalej, jo? Ve vákuové komoře. Takže oni dokázali oddělit... Myslíš, že je to tak jednoduchý? No, že ty jevy dokážeš takhle. Když to jako dokážeš oddělit ten jev, když dokážeš ten jev oddělit a dokážeš s tím si hrát. To nepoznají. Když ten jev, jak ty inženýři to nepoznají? Oni pracují, ta konstanta je ta konstanta 9,8. Ale oni přece pracují jako s 1,5 milionu různých jako proměnných. A všechny tyhle ty proměnný jsou a vychází z toho, jestli je země kulatá. Nebo teď jsem ti právě ostatně, říkal, dobrý z toho tvého modelu a z toho modelu, se kterým, jak ty říkáš, z toho mainstreamového modelu. Ale to je... Tam je přece těch věcí strašně moc, které tohle z toho ovlivňují. Jako od nějakého... prostě oběžná dráha, jakým způsobem ty rakety budou... Oběžná dráha? No jasně. Tak ty projektuješ raketu, která vyletí na oběžnou dráhu a v okamžiku ty žádnou oběžnou dráhu nemáš a kdy nemáš žádnou gravitaci, která by tu oběžnou dráhu držela, tak přece nemůžeš projektovat rakety, které po té oběžné dráze budou lítat. A oni tam nějaký lítají po té oběžné dráze. No, takže přece obrovské množství těch inženýrů musí vědět, jaká je ta pravda, protože s tím dennodenně pracují. Obrovské množství inženýrů budujou rakety, ale na oběžnou dráhu, ale potom oni tam pak posílají ty inženýři, oni v nich lítají ty inženýři, nebo ten inženýr tam je ten na tom videu, jak se díváš třeba na to indický přistání na Měsíci, kde se tam takhle jako radujou, prostě že vidějí přistát tu animaci jakoby na té hlavní obrazovce. Když vidím raketu, jak takhle vzlítává z NASA. Ano. A tak vidíš. Počkej, pojďme postupně. Existuje Florida. Existuje Kennedy vesmírné středisko, ty baráky a to všechno existuje to. Viděl jsem. Jsou hezký. Byl jsi tam? Nebyl. Já jo. Existují odpalovací rampy? Existují. Jsou na těch odpalovacích rampách nějaké objekty, pod kterýma dojde k zážehu a vylítávají? Tak. A teď přijde ten zlom, hele. Já se toho jsem se bál. A ty objekty vyletí nahoru, pořád ještě jako v pohodě. Taky souhlasím. A všiml jsi, jakoby, že neletí jako rovně nahoru, ale že letí. A víš proč? Vím. Aby se dostali na běžnou dráhu. Vím obě ty vysvětlení, no. Ale jakože na rovinu, viděl jsi někdy nějakou jako skutečnou fotku jako z toho vesmíru, že by si řekl, jo, tahle jakoby je skutečná. Ptáš se mě na to, jestli jsem viděl skutečnou fotku z vesmíru. Z toho vnějšího vesmíru fyzického, prostě, že by třeba jako fotku naší planety třeba. Skutečnou. Takže to je zajímavé. Nebyl jako, jsem tam. Neviděl jsem to na vlastní oči. Ale říká, že jsme byli ve vesmíru, říkáme, že jo. Takový to běžný, že člověk řekne, byli jsme ve vesmíru, dokázali jsme to, my jsme to dokázali. Teď mám tady úplně, mi napadá ten vtip z Kurvaho Šigutanták. Ale hele, Zemana jsem taky neviděla, věřím, že existuje. Rozumím. Bohužel. Chápu. Okay. Ne, já si jakoby, víš co, já chápu tu myšlenku, co ty říkáš, že by v tom museli všichni, ale já si prostě jakoby naprosto jasně nesouhlasím. Jaký je množství těch lidí? Jako... Naprosto minimální, kteří to budou vědět. A kolik teda? Tak takhle, když se bude dívat na záznamy těch astronautů, nebo říkáme astroklauně nebo astroherci, tak drtivá většina je dohledatelně, patří prostě k zednářům. Jo, to jakoby reálně mají prostě zednářský prsteny, jakoby netají se tím, chlubí se tím, to je první. Takže nějaký předpoklad je zajímavý, budeme tomu říkat náhoda, ale je zajímavý, že prostě drtivá většina jakoby astronautů, těch lidí, kteří tam opravdu byli na těch misích, tak jsou zednáři. Jo, to je jako zajímavý. Pak je určitě zajímavý, že se najdou kosmonauti, kteří ti říkají, že tam nikdy nebyli a že to je placka. Jo, ať už nějaký polský kosmonaut, ruský kosmonaut, je jako zajímavý, že to vůbec říkají, ale dobře, taky je to náhoda. Pak jsou jako spoustu záznamů, kdy prostě můžeš třeba sledovat baze Aldrina. Kteří kosmonauti byli ve vesmíru a tvrději, že je to placka a ruský nepočítám. Polský kosmonaut. No, který? Jméno si, je tam záznam, jakoby jeho jméno z hlavy jakoby nedám, a na internetu je záznam a říká, že to je placka, jest placka. Jako, hele, takhle, víš co, pro mě jakoby pointa je, že kdyby všichni jezdili do toho vesmíru, mě třeba přijde zajímavý, když posloucháš ty různý výpovědi. Furt jsem se dozvěděl, kolik těch lidí podle tebe je, který ví pravdu. Jako... A tak víš, jestli je jeden nebo je jich 10 milionů? Bude jich jako fakt minimum, jakoby. To jakoby, co se týká, prostě dám příklad, kdybych měl říct třeba... Nechci, kolik? Jaký mám dát jakoby, číslo? Jako, nevíš nějaký, kolik. Jako, troufnu si říct, že to bude jako v minimální procentu, že kdyby jsme brali prostě NASA jako nějaký celek, tak tam bude třeba... Ne, tak já chci vědět, jestli je jich prostě 10. Víc, nebo je jich 1000? Tak to je zajímavé. 50 000, 100 000, milion, jako. Takový, který to fakt vědí. Tak hele, Jako... Těžko říct, no. Který tam... jako reálně ve svém životě... Tak určitě tohle. Ty to máš nějak nastudovaný, takže pořád pracuješ s nějakýma informacemi zprostředkovaně, stejně jako já všichni. Jasně. Těch lidí, co si to jako v uvozovkách osahali, nějaký množství a mě by prostě zajímalo, kolik je těch lidí, kteří tu pravdu v vozovkách, tak si jako osahali podle tebe. Tak budou to všichni ty, kteří údajně mají být v tom vesmíru vnějším, že jo? Tak ty jsou úplně. Takže jasný, to jsou stovky, nižší 1000? To asi ne za stolik, no ale stovky ano. Nižší 1000 ne, že jo? Takže stovky to ano, stovky určitě v tom směru. Pak to budou vědět všichni v těch vedoucích pozicích, jako třeba prostě v té době, že jo, třeba zakladatel NASA a nacista Wernher von Braun, že jo. To je taky dobrý, že třeba spoustu lidí neví, že jo, že NASA je nacistická organizace, že jo, založená. To ne, jako, jak nacistická? No tak samotný zakladatel NASA, Wernher von Braun, tak byl nacista. To bylo. No to neznamená, že je to nacistická organizace. Ne? Tak tak reálně, jakoby, když jsme se učili o operaci Paper, nebo když jsme se učili o norimberských procesech, tak tam údajně že jsme se učili, jak všechny ty zlínácky popravili a tak dále. A pak se člověk dozví, že je něco jako operace Paperclip, kdy v podstatě jako importovali jako obrovské množství vědců a oficírů a tak dále, že jo, do Ameriky a do NASA, do CIA a tak dále, že jo. Takže to je jako reálná operace, to si člověk jako může dohledat. Je pravdou, že NASA a na vesmírném programu americkém se podíleli i vědci, kteří předtím byli součástí Německa. To je pravda, ale neříkal bych, že je nacistická organizace. Jako. No, tak by the way se to i docela řešilo, pokud si pamatuju. A byla z toho velká kontroverze, jako i v těch 50. letech, 60. Jo, jako, že takhle víc, co třeba za mě vtipný nebo zajímavý, tak Wernher von Braun tak má na svém náhrobu, tak má epitaf o firmamentu, že jo, má verš o firmamentu. A ten to věděl taky? Ten to samozřejmě věděl. No takže těch lidí, co ví tu pravdu, tak jsou prostě jako tisíce minimálně. Jo, to asi je jako možný klidně. To je docela dost lidí, ne? To je, no. Já jsem jakoby viděl, já jsem možná vím, kam jako míří, viděl jsem od Jirky tu jeho analýzu, kolik lidí jakoby, když ví nějakou konspiraci, tak jako jak je nereálný, aby ta konspirace jako praskla nebo nepraskla, tak ono jako na rovinu, co se týká plochý zemi nebo topografické roviny, tak ono to jako jsem ani není konspirace, tohle téma se řešil před 100 lety, existují, prostě lidi si myslí, že to je něco nového. Ale existují jakoby knížky, no, ale třeba před 100 lety, 150 lety, tak to bylo fakt jako žhavý téma, prostě existují odborné knížky, ať už o kosmologii, ať už s pokusama a tak dále. Existuje opravdu třeba řeknu takových 40 jako kvalitních knížek, které vyšly třeba v posledních 100-150 letech, které jako naprosto jasně jako říkají, že žijeme na topografické rovině. A je jako zajímavé je pro mě minimálně to, že se to jako neučíš, jo? Že ti nikdo jako, že všichni se učíme se, že to je prostě ta stará myšlenka, kterou nikdo už neřešil, teďka jako minimálně v poslední době. A když do toho tématu vejdeš, tak zjistíš, že existuje fakt třeba okolo prostě 40 fakt odborných knížek, které některé byly fakt uznávané v té době, které prostě jasně jako o tomhle pojednávají a řešili ty pokusy a jo, měřili to, zkoušeli prostě jako. To je jako minimálně to za mě třeba jako určitě zajímavá informace, jo, že takové knížky jako existují. Když to člověk se načíst, tak tam zjistí jako spoustu informací za mě. Existují mimozemšťané? Myslím si, že existují, ale ne v tom principu, jak ty to vnímáš. Já si, jakoby, ten koncept jakoby té topografické roviny je, že jak říkám, že voda potřebuje nádobu. Jo, že prostě celosvětová voda potřebuje nádobu, vy říkáte, že tady je magická kouzelná síla, která to drží zabalený dokola. A když voda potřebuje nádobu, tak ta voda musí mít i nějaký břeh, ta nádoba prostě jakoby tvoří ten břeh, že jo. Tak něco je pravděpodobně, nebo z našeho světa, jak funguje náš svět, tak něco musí být za tím břehem, jo, z logiky. Tak dá se říct, že my, nebo domníváme se, že jakoby za antarktickou ledovou zdí, za antarktickým kruhem, proto se dřív jmenoval Antarctic Circle, takže za Antarktidou. Takže Amundsen byl taky podvodník. Nemusel být průvodní. To je jakoby, já chápu, kam ty furt míříš, ale to není jako, že když někdo jakoby něco udělá, že třeba přejde prostě Antarktidu, tak ty můžeš přejít Antarktidu a stejně tak jako přejdeš. To znamená, že jich obešel takhle dokola, jo? Když budeme brát cesty kolem světa, tak třeba kapitán Cook tak obeplul Antarktidu a obeploval to 3 až 4 roky v jakoby pro něj nejvýhodnějších cestách a plul přístav o přístavu a obeplul něco okolo 55 až 66 tisíc mil. Jo. Takže ono jakoby... Hele, ale tak to znamená, že když já půjdu rovně, můžu jít podle kompasu, asi ne, co to se ti nebude líbit. To, počkej, ale, půjde, jak se mi nebude líbit? Nevím, předpokládám, že budeš mít nějakou teorii na vysvětlení magnetického polozemě. A tak vlastně určitě to budeš mít nějak vysvětlení. Kompas podle mě. Jo. Tak jakože takhle, zamysl se, jakoby kompas držíš jakoby rovně, ne? A ukazuje ti na jeden střed, kompas ukazuje ti na magnetický střed. No. A podle mě můžeš úplně v pohodě na topografické rovině. Dokonce se předpoklad, aby fungoval kompas, tak ho držíš jako vyrovnaný vodorovně. No, dobře. Jde o to, že půjdu. A půjdu furt rovně, ano. Tak v nějaké chvíli tak dojdu na konec té tvojí nádoby. Dojdeš, no, prostě když půjdeš od severu kterýmkoliv směrem, kteroukoliv rovnou čarou od severu, budu mít za zády sever, tak dojdeš. A půjdu a kam dojdu? Prvně dojdeš k 60. jižní rovnoběžce, která je ohraničena Antarktickou dohodou, to je nejdále fungující mezinárodní dohoda, na které se podílejí prostě více než 57 států. A v podstatě v momentu, pokud se ti povede se dostat za tu 60. jižní rovnoběžku, tak někde u 80. jižní rovnoběžky tak začíná Antarktida, která je v podstatě, když to řeknu, nějakých zhruba 60 metrů vysoká zeď, která nás oplopuje 360 stupňů dokola. Jo, oni co udělali, tak oni vzali mapu a v podstatě jakoby Antarktidu sploštili do spodku té koule. A proto taky, když dáš teďka, kdyby si dal do Google fotky Antarktidy, tak nenajdeš jedinou skutečnou fotku. Když dáš satelitní snímky Antarktidy, tak nenajdeš jedinou fotku z vesmíru. A většinou jako ty argumenty... To je zvláštní, že fejkují jako hromady fotek a zrovna Antarktidu nenafejkovali, co? No, Antarktida je taky nafejkovaná. Teď právě tam... No, říkal, že nenajdu žádnou fotku. No, nenajdeš žádnou skutečnou. Jo? Ty najdeš samý jakoby... Ale to přece nenajdu ani ty plochy země, že jo? No... Skutečnou fotku. Tak skutečná fotka plochý země je úplně každá fotka, kterou uděláme, že jo? Já teď, když si půjdu vyfotit moře, tak jsem vyfotil... Výšky. Z jaký výšky zase? Záleží. My říkáme, že je to topografická rovina. Počkej, která je... zpátky k té Antarktidě. No. Tak tam bude ta zeď. Jasně. Já tu zeď přelezu. Jasně. A co uvidím? No, když budeme se vracet zpátky v čase, tak admirál Bert, tak tam byl za tou ledovou zdí, mluvil o tom v Longlineu, je na YouTube je o tom snímek, a říkal, že za tou ledovou zdí, takže viděl kontinent o velikosti Ameriky. Takže pravděpodobně tam budou nejspíš další kontinenty. A byla to operace Deep Freeze tenkrát, na základě který tam oni byli, a chvilku na to tak vzniká antarktická právě mezinárodní dohoda, že nikdo nesmí volně prozkoumat nic za 60. jižním rovnoběžníkem. Takže jako zajímavý, že on vystoupil v televizi, řekl, počkej, že za to... Takže zní ta dohoda? Ta dohoda zní, že nikdo bez speciálního povolení tak nesmí volně sám na svůj pěst prozkoumat nic za 60. jižní rovnoběžkou. Jo, byli lidi jako třeba Jarl Andhoj, který se pokusil už třikrát, teďka se dohoda mluví o tom, že se nesmí nikdo sám používat k vojenským povolení. Účelům a k těžbě nerostných surovin. Ale nezakazuje ani turismus a ani vědecký průzkum. A proč potřebuje speciální povolení, jakoby, abys tam mohl jet? Nezakazuje ani turismus, ani vědecký průzkum. Proč potřebuje speciální povolení, abys tam mohl jet na tu Antarktidu? Nevím, o jakém speciálním povolení mluvíš, ale pravděpodobně to bude nějaká ochrana místního klimatu. O čemž mluví tato a to je dohoda. Zajímavý, ne? Že v roce 19... Ty jsi řekl, no, že je jakoby zakázáno volně prozkoumávat. To není pravda. Můžou i vědci, i turisté za 60. rovnoběžkou úplně v klidu prozkoumávat. A proč ty lidi ho tam teď vracejí? Proč když tam jakoby jsou snímky, byli plochozemci, to prostě zkusili a je to i natočený a toho člověka prostě pošlou zpátky. Tam prostě jede a přijde tam bitevní loď a toho člověka pošlou zpátky. Ale počkej, teďka jsi řekl o nějaké dohodě, ano, ale neřekl jsi úplně přesně, jak ta dohoda ve skutečnosti zní a co říká. Ta dohoda ti ve skutečnosti jasně říká, že ty, pokud oni tě načepají bez toho povolení, tak tě pošlou zpátky. Tam, no, ale nezakazuje ti prozkoumávat svět za 60. rovnoběžku. No, když tě tam načepají, tak tě stáhnou zpátky, tak to tím způsobem, co ti to zakazuje. Tak si dáš povolení, no. Ale oni ti to povolení, jakoby to povolení je na nich, jestli ti ho povolej. Jo? Jako spoustu lidem to povolení normálně zamítnout, to povolení se musí i platit. Spoustu lidem to povolej, že jo. A mimo jiné, jeden z těch důvodů, teda by the way, tak spočívá v tom, že když jdeš třeba jako turista na Antarktidě, tak tam nemůžeš zanechávat odpadky, nic, všechno si i horolezci, co tam chodí, tak si musí, včetně exkrementů svých, tak si musí donášet třeba zpátky. Jsou tam velice přísný pravidla na ochranu místního prostředí. Je to zajímavé. Na druhou stranu pak tady jako tuny mikroplastu hážeme do moře a necháme děti kobalt v Kongu a tak, ale jako důležité je ochránit. Ale takže to znamená, že k těm lidem, k těm astronautům ještě musíme započítat teda všechny ty lidi, co chránějí teda to prozkoumávání ty Antarktidy. Tak tam jakoby reálně máš jenom jako vědce a vojenský základny, že jo, primárně. A proč teda, tak a zatím je nějaký další svět? Možná ne, že jo, to nevíme. Já jakoby nemůžu tam dát pozitivní reakce zatím. Proč teda se tady Rusko nerozhodne, že vezme svoje bombardéry s dlouhým doletem a nezaletí se tam podívat? Teď Rusko je součástí té dohody. Všichni jsou součástí té dohody. Ne všichni, to jako když si tu dohodu přečte, tak je tam a 57 států a Rusko tam je. Proč ti, co nejsou součástí té dohody, to neudělají? Já nevím, se jich zeptej. To jakoby, já to chápu, kam ty jako míříš, ale to, jako, to s tím jako nemá nějakou relevanci, ne? Jako, že proč to Rusko neudělá? Rusko je součástí té dohody. To je jako naprosto objektivní dotaz je, no, proč teda nikdo nepřinesl? Tam přece musí být hromada nerostného bohatství. No evidentně asi jo, anebo už se o něj dělají a nám to neřeknou. Tam musí být ropy, tyjo, prostě tam musí být všeho. Jako. No musí možná, jo. Ale jakože víš co, oni reálně ta mezinárodní dohoda funguje a oni jakoby právě součástí té dohody je, že nám brání, aby my jsme tam jakoby šli a tyhle ty suroviny viděli. Tak jakoby, takhle, ono je to vždycky ta otázka, proč by nám hlavně, jako, celý svět se neumí domluvit ani na tom, jaký konektor budeme mít na telefony, ale domluví se na tom, že na Antarktidě se dohodnou, víš, to je zajímavý. To je zajímavý, no. No to mě taky souhlasím s tím, já s tím souhlasím, že tohle mi přijde zajímavý. Proč ve svých videích ponižuješ lidi, kteří věří v kulatou zemi? Kdo jsou pro mě jako blbci, tak si myslím, že jsou lidi, kteří tím stráví hodně času v tom tématu a řeknou, že je to furt zeměkoule. Nepřijde ti zvláštní, že ty seš ten, kdo má pravdu a všichni ostatní se pletou? Ty říkáš, že nikdo nikdy na zemi jakoby nebyl cítí žádný pohyb a přesto se točí. To je za mě definice pseudovědy. Teorie relativity by the way, několika ti důkazy ověřená? Není. Einstein nebyl hloupý, Einstein si myslím, že byl zednář. To mě baví tohle, to je super. Čím to je, že od lodí jde první vidět stožára? Máš nějaký zákon převrácených čtverců, kdy se ti reálně snižuje prostě jakoby do toho světla, takže to prostě nesouvisí. Všichni piloti musí vědět. Nemusí. To je jednotlivý ten lom světla, který přichází k tvým očím, jo? Jestli mi rozumíš. Moc ne. Já se tě ptám, jakou teorii má tvoje vidění světa na to, co je pod náma?